Vážené dámy, vážení pánové, dobré dopoledne. Děkujeme vám všem, že jste přijali naše pozvání na dnešní shromáždění ke slavnostnímu provozu dokončeného Univerzitního medicínského centra Lékařské fakulty v Plzni Univerzity Karlovy a k oslavě 77 let její existence. Mé jméno je Lucie Cíglerová a jsem studentkou 6. ročníku všeobecného lékařství na této fakultě. Dovolte mi, abych vás zde všechny přivítala jménem děkana této fakulty, spectabilis, profesora doktora Jindřicha Fínka, PhD, MHA. Je mi potěšením mezi námi přivítat její magnificenci, rektorku, profesorku Milenu Králíčkovou, PhD. A také emeritního rektora Univerzity Karlovy, profesora doktora Tomáše Zimu, doktora věd MBA. Srdečně vítám ministra zdravotnictví České republiky, profesora doktora Vlastimila Válka. A ministra kultury České republiky, pana magistra Martina Baxu. Vítáme mezi námi také hejtmana Plzeňského kraje, pana Rudolfa Špotáka. Srdečně vítáme biskupa Plzeňského, monsignora Tomáše Holuba. Lékařská fakulta sídlí v prvním městském obvodu, proto zde vítáme také jeho starostku, paní inženýrku Ivanu Bubeníčkovou. Nejbližší partnerskou institucí Lékařské fakulty je Fakultní nemocnice Plzeň. Vítáme mezi námi jejího ředitele, doktora Václava Šimánka, PhD. Naším partnerem na vědeckém poli je i Západočeská univerzita v Plzni. Vítáme mezi námi rektora, docenta doktora Miroslava Holečka. Stavbu vyprojektovali architekti a projektanti z firmy VPU Deco Praha AS. Vítám zde člena představenstva, pana inženýra Lubora Hoďánka. Zhotovitelem stavby byla společnost Gemo AS. Vítáme zde předsedu představenstva, inženýra Jaromíra Uhýrka a manažery našeho stavebního projektu. Vítám i všechny další členy akademické obce fakulty, studenty, zaměstnance a její další příznivce, kteří dnes mezi nás dorazili. Děkuji a nyní bych ráda předala slovo rektorce Univerzity Karlovy, paní profesorce Mileně Králíčkové. Spektábilis, pane děkané, vážení páni ministři, otče biskupe, vážený pane rektore, vážení vzácní hosté, milé kolegyně a milí kolegové, dámy a pánové. Je vždycky těžké vystupovat jako předřečnice pana děkana, protože jeho řeči bývají plné velmi vtipných bonmotů, spousty dat, faktů a čísel. A protože jsem měla tu možnost do proslovu pana děkana nahlédnout, tak jsem se rozhodla proto přednést proslov bez písemné přípravy s kostrou, kterou mám v hlavě, snad od srdce a snad tak, jak vnímám tuhle tu situaci a tenhle ten náš vzácný okamžik, který nám umožnil všem se tady potkat. Dovolte mi říct tři příběhy. Jeden bude osobní z minulosti, jeden bude fakultní z přítomnosti a jeden bude univerzitní. A ten, doufám, nahlédne naší univerzitě trochu do budoucna. Lékařská fakulta v Plzni je pro mě srdeční záležitost a proto ty svoje příběhy rodinou začnu a rodinou skončím.
A ten můj první příběh, který opravdu začíná tou rodinou, začíná mým tatínkem, který absolvoval lékařskou fakultu v Plzni a vlastně ve mně vypěstoval od dětství lásku k ní. Vzpomínal na celou řadu profesorů, které já jsem pak potkala. Do dneška nezapomenu, jak vyprávěl o velkorysosti profesora Slípky, jak zmiňoval pana profesora Kosa, a mohla bych jmenovat celou řadu velkých jmen naší fakulty, které si mnozí z nás ještě dobře pamatujeme. Když jsem tady začala studovat, tak jsem to studium od prvního dne milovala. Začalo to, a nikdy to nezapomenu, živelnou přednáškou docenta Fialy. A jsem moc ráda, že i jeho jméno tady dneska můžu vzpomenout. S fakultou jsem zůstala spojená i přes odbočku do fakultní nemocnice, až se mi narodila druhá dcera. A tehdy v roce 2007-2008 svolal pan děkan Koutenský takový brainstorming do posluchárny, které říkáme PAVB, ta vojenská posluchárna, kterou mnozí z vás znáte. A tehdy si moc dobře pamatuju, jak jsme tam s pár kolegy, kteří tady i dneska jsou, seděli, brainstormovali, uvažovali nad tím, zda fakulta má vykročit směrem do té nové etapy, využít strukturální fondy, začít stavět, anebo ten risk nepodnikat a zůstat tam, kde byla. Já jsem moc vděčná za příležitost, kterou jsem dostala pak v kolegiu pana děkana Kreuzberga, a kdy jsme mohli ty sny a vize začít naplňovat a bojovat s velkou nedůvěrou. V nedůvěrou, která byla v nás, v mnohých z nás, jak jsme tady. V nedůvěrou celé řady lidí, kteří tady byli, a přesto tomu prvnímu kroku té výstavby biomedicínského centra třeba možná uvnitř nevěřili, někdy nevěřili i nahlas. Ta nedůvěra byla i okolo nás v rámci univerzity a ta nedůvěra byla určitě i mimo univerzitu, ale my jsme to zvládli. Dívám se tady do tváří mnohých z vás, kterým bych strašně chtěla poděkovat, že tenkrát vydrželi, že měli to úsilí, měli tu odvahu. A síla Lékařské fakulty v Plzni se za těch uplynulých 10 let projevila. Máme tu skvělé týmy, které nám teď závidí celá řada jiných akademických pracovišť. Máme tu vynikající místa excelence, která je v rámci republiky i Evropy prostě velmi dobře viditelná. A já bych zase mohla jmenovat těch jmen mnoho na některé z těch tváří, o kterých vím, že tady dělají čest české medicíně, českému biomedicínskému výzkumu se dívám. A dovolím si nejmenovat, protože bych asi na někoho zapomněla a nemohla jmenovat v tenhle ten okamžik všechny. Moje druhá vzpomínka je fakultní, a ta je z přítomnosti. Já jsem tu minulý týden měla možnost se potkat s pár kolegyněmi, s kterými strašně ráda spolupracuju, a procházeli jsme novou menzou a jeden kolega z děkanátu povídal, to je vlastně strašně prima, že ten děkanát je tak blízko studentům, že je můžu potkávat, že s nima můžu pracovat, že teď o kousek víc vidím, o čem ta moje práce na děkanátu je. Omlouvám se, teď jsem kolegu necitovala přesně, ale tahle jeho promluva ve mně zanechala hrozně hlubokou stopu. Mluví o tom, jak já vnímám Lékařskou fakultu v Plzni. My jsme tu tým, který není jenom o akademicích, není jenom o studujících, je i o těch kolezích, kteří nám dávají podporu z neakademických pozic. A to, že si kolega uvědomil, jak je strašně super teď ty studenty potkávat, pro mě vyjadřuje to, co naše Lékařská fakulta je a jak ji vnímám, a věřím, že ji vnímá celá řada z vás. Tak trochu rodina lidí, kteří ví, že společně něco vytvořili, to, co vytvořili, je tady za námi, a že chtějí spolu dál. Teď ten třetí příběh, a ten je univerzitní. Před tou výstavbou více než 10 let zpátky se opravdu na Lékařskou fakultu v Plzni, když se dívalo tenkrát do těch tabulek rivových bodů, celá řada akademických kolegů třeba nedívala s nějakou velkou důvěrou. My jsme tenkrát patřili na 5. místo ze všech 5 lékařských fakult v rámci Univerzity Karlovy, co se týče rivových bodů. A podívejte se, kde jsme za 10 let. Podívejte se, kolik skvělých týmů posílilo, podívejte se, kolik výborných kolegů, nejenom lékařů, ale i z nelékařských pracovišť tady vytváří vědu, která je viditelná nejenom v České republice, ale i v Evropě, je viditelná světově. Kolik skvělých výsledků, které se promítají do dnešní medicíny, tady vzniká. Za to patří ohromný dík nejenom těm, které je vytváří, a jak jsem řekla, nemohu jmenovat všechny, ale vlastně celému tomu organismu, kterým Lékařská fakulta v Plzni je. Myslím, že, a to je ten přesah k té univerzitní rovině, když vlastně v rámci univerzity takových týmů, takových fakultních rodin, takových společenství, která se snaží si navzájem pomáhat, bude víc a víc, tak to je krásná zpráva pro Univerzitu Karlovu, která má potenciál být ještě více viditelnější a v rámci Evropy hrát určitě první ligu. Ale je to poselství pro celou Českou republiku, protože když bude silná, efektivní,
vynikající Univerzita Karlova, tak se i ta Česká republika celá vlivem Univerzity Karlovy mění z toho prostředí Montoven do těho prostředí Moskoven. A já věřím, že práce každého z nás, která tomu přispívá, k tomuhle cíli vede. Já bych na závěr chtěla, protože já hrozně ráda do svých proslovů dávám nějaký trochu vtip, tak bych si chtěla udělat srandu maličko ze sebe. Pan ředitel nemocnice bude vědět, o čem mluvím. Mně se tady podařilo na začátku mé prorektorské kariéry, když mi pan rektor Zima vyslal jednou za sebe hovořit na otevírání PET MRI, říci, že fakultní nemocnice a fakulta jsou jako sestry a blbě jsem dodala, že jako nevlastní. Znělo to hrozně, vyčítala jsem si to několik let a pokaždé, když potkám pana ředitele, tak si tak trochu žádám v duchu o jeho odpuštění. Protože jsem dneska dostala příležitost na reparát, tak mi dovolte říct, že já vnímám fakultní nemocnici a lékařskou fakultu v Plzni jako matku, tu alma mater, a jako toho otce těch našich studentů, kvůli kterým tady všichni jsme. A to je opět ta vzpomínka na tu rodinu. Já jsem vděčná, že jsem dostala příležitost na tenhle reparát a moc se těším a doufám, že s vámi se všemi budu do budoucích let moc na té výchově našich absolventů se spolu podílet. Na závěr mi dovolte ještě poděkovat. Neumím vyjmenovat všechna jména těch, kteří se zasloužili o to, abychom dnes stáli v nádherné zelené posluchárně. Těch jmen z řad děkanů, rektorů, akademických kolegů, neakademických kolegů, ale i studentů, kteří často stáli třeba s námi ve výzkumných týmech, které podporovali rozvoj biomedicínského centra, těch je prostě strašně moc. A já všem těm chci moc poděkovat. Chci jim moc popřát, aby je těšilo tady žít, fungovat, tady dál tvořit ten spirit lékařské fakulty v Plzni. A chci poděkovat všem, kteří nás na té cestě také podporovali zvnějšku. A vlastně požádat je, aby na té cestě s lékařskou fakultou v Plzni a s Univerzitou Karlovou pokračovali. Dovolte mi popřát vám všem, protože vnímám takovou krásnou atmosféru, kterou jsme si tu dneska vytvořili, popřát vám především pevné zdraví. Aby vám sloužilo zdraví, abyste tu mohli radostně, někdy se starostmi, někdy s radostmi, se dále spolu podílet na tom, co lékařská fakulta tvoří, co znamená pro naše studující, pro naše pacienty, pro Plzeň, pro plzeňský kraj a nejenom. Držím vám všem moc palce a přeju vše dobré, hlavně to zdraví. Děkuji za pozornost. Děkujeme paní rektorce za její zdravici. Všechno to začalo před 77 lety. A my si teď dovolujeme vám nabídnout malé ohlédnutí. Thank you.
Dámy a pánové, a nyní děkan Lékařské fakulty v Plzni, profesor Jindřich Fínek. Vaše magnificence, spektábiles, honorábiles, páni ministři, pane náměstku, pane hejtmane, paní starostko, nejdůstojnější oče biskupe, dámy a pánové, vážení hosté. Dovolte, abych vás přivítal na slavnostní vzpomínce 77. výročí založení Lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Plzni a současně na slavnostním otevření nového kampusu Unimek 2 a přestěhování celé Lékařské fakulty do Lochotínského areálu. Pro celou akademickou obec naší fakulty je velkou ctí, že jste přijali naše pozvání. Dne 27. října 1945 vyvrcholila dlouholetá snaha plzeňských měšťanů o založení Lékařské fakulty v Plzni. Prezident republiky dr. Edvard Beneš podepsal dekret prezidenta 135/1945 sbírky částka 56 o zřízení pobočky Lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Plzni, což byl jeden z posledních z 98 Benešových prezidentských dekretů vydaných za druhé světové války a v prvních poválečných letech. 27. říjen se tak stal památným dnem, a to nejenom pro nás, Plzeňany, či studenty a pedagogy naší fakulty. Pohledněme, kdo významnost a radost tohoto dne s námi sdílí. 27. října 1108 kníže Svatopluk přikázal vyvraždit Varšovce kvůli jejich údajné kolaboraci s Poláky. 27.10.1945 se narodil staronový brazilský prezident Luiz Ignacio Lula da Silva. A 27.10.1990 pak zemřela Žofie z Hohenbergu, dcera Františka Ferdinanda d'Este. Čas je rovnoměrně plynoucí fyzikální jednotka, která tak činí bez našeho vědomí. Pokud je zapojíme, pak zjistíme, že rychlost tohoto plynutí je exponenciální funkcí našeho kalendářního věku. Naštěstí Lucius Aeneas Seneca říká, čas měříme skutky a ne časem. Zprvu byla naše fakulta pobočkou Lékařské fakulty pražské, brzy však došlo k jejímu osamostatnění a rozvoji jednotlivých ústavů a klinik. Ovšem ne všechny okamžiky tohoto období jsou šťastné, na vývoji společnosti se podepisuje vůdčí role komunistické strany. Ta se dotkla i naší fakulty, kde mohli studovat lidé z dělnických profesí bez středoškolského studia zakončeného maturitou. Ke studiu je doporučoval jejich zaměstnavatel zpravidla průmyslový podnik. Tuto dobu bych asi nejlépe charakterizoval citací filozofa Platóna. Žijeme ve zvláštních časech, kdy mladí i staří jsou vzděláváni ve lži a ten, kdo se odváží říkat pravdu, je nazýván šílencem a bláznem. Fakulta však plně využila oteplení let 60. Řada jejich pedagogů odchází na zkušenou do zahraničí, kde je jejich práce vysoce ceněna. Dochází k politickému oteplení a uvolnění, byť z pohledu dneška naivnímu. Na fakultě vystupuje na pozvání stomatologie profesora Andreje Edvána reformní ekonom Otašik. Doba v letech 70. byla těžká. Po sovětské okupaci opustila republiku další emigrační vlna kolegů schopných a vzdělaných, kteří nad normalizačním režimem zlomili hůl. Mnohé vynikající pedagogy, kterým režim zabránil učit, jsme zdali jen z vyprávění. Ruce anatoma profesora Hefta se pouze myhly v instruktážním filmu. Přes všechny tyto útrapy se fakulta v tomto čase dále rozvíjí, nikoli v prostorově, ale jejím hlavním bohatstvím je kolektiv lékařů a pedagogů, který žije v pevných kolegiálních svazcích, o kterých se nám dnes může jen zdát. Mnozí naši pedagogové se nesmazatelně vryli do našich duší. Moc rád bych znovu potkal v přízemních prostorách anatomického ústavu pana profesora Kosa, jehož první přednáška na úvod studia mě vyděsila více než předchozí maturitní zkouška.
upozornil nás, že studium medicíny je natolik náročné, že přespolním studentům ani nedoporučuje jezdit na víkendy domů, aby zbytečně kontaktem s příbuznými nestráceli drahocenný čas na studium. Rád bych pak potkal pana docenta Fialu a byl k němu pozván na kávu, pocházející z orientální destinace, po jejímž pozření jsem měl tachykardie i několik hodin a mohl pak stěží obdivovat jeho malby, nejenom anatomické, ale i krajiny jeho milovaných katovických jižních Čech. Na fyzice pak pana asistenta Matouška, úžasného pedagoga se suchým humorem, u mě využívající oslovení soudruh s takovým mistrovstvím, že všem byly jeho postoje zjevné. Rád bych zasedl do nové přednáškové síně, kam by vstoupil pan docent Pitr se svým knírkem na přednášku o účinku střelných zbraní v rámci soudního lékařství, ozbrojen palebnou silou člena Cosa Nostra. On sám si svým knírkem a výrazem tváře přímo vynucoval naši přezdívku Don. Na histologii pak opět potkal pana profesora Slípku, zakladatele Univerzity třetího věku, který vyučoval v iráckém Bagdádu a byl pak zván k přednáškám na řadu univerzit Středního východu a Severní Ameriky. Jehož nadšení pro histologii a embryologii neopouštělo ani při výchově dětí. Jeho syn, pan docent Slípka, jehož hlas nezaslechneme, charakterizoval své mládí takto. Byl jsem odkojen lékařskou fakultou v Plzni tak, že moje první slovo bylo epitel. Studentská vědecká konference pod vedením pana docenta Chaloupky se svojí cimrmanovskou verzí patří k nezapomenutelným zážitkům, které snad překonala pouze inscenace opery Fra Diavolo pod vedením experimentálního fyziologa pana profesora Rokity a chirurga doktora Pavlíčka, předvedená ve třetím ročníku na lékařském kurzu. Takto bych mohl pokračovat hodiny a budou-li dnešní absolventi na nás vzpomínat stejně tak, jako my vzpomínáme na naše učitele, pak na nás může být naše fakulta hrdá. Naši fakultu od roku 1945 spravovalo celkem 18 děkanů. Vzpomenu osobně těch, se kterými jsem měl tu čest se setkat. Pana profesora doktora Františka Macku, děkana v letech 76 až 90, nejdéle sloužícího děkana, muže důstojného, celoživotního starého mládence, který provedl naši fakultu spolu se studenty bouřivým rokem 89 a jeho život vyhazl v 80 letech při turistickém výstupu na Vesuv. Pana profesora doktora Jiřího Valentu, děkana v letech 1990 až 96, dokonalého gentlemana, u něhož doma v Alšově ulici si pochutnával na meruňkových knedlících současný britský monarcha Charles III., když byl zatím v očekávání panovnické koruny. Pana profesora doktora Borise Kreuzberga, děkana ve čtyřech funkčních obdobích v letech 1997 a 2002 a 2010 až 2017. Milovníka science fiction a renesančního způsobu života, který své podřízené nechával velkoryse dělat, co je baví, protože věděl, že ten, kdo si hraje, nezlobí. Pana docenta Jaroslava Koutenského, děkana v letech 2003 až 2009, který zasel myšlenku výstavby kampusu a který byl a je vždycky lepší myslivec než já. Jardo, vítej. Dovolte, abych také pozdravil přítomného dojena naší akademické obce, emeritního proděkana a přednostu stomatologické kliniky, pana profesora Jana Kiliana. Ze skromných začátků vyrostla Plzeňská lékařská fakulta v moderní vysokou školu, na níž studovalo téměř 10 000 lékařů, působících v celé republice i v zahraničí, a 500 absolventů bakalářského studia. Momentálně studuje na fakultě více než 2000 studentů, z toho 500 cizinců. Ozdobou naší fakulty je biomedicínské centrum.
bylo prvním rozsáhlým infrastrukturálním projektem Lékařské fakulty v Plzni v rámci operačních programů s podporou Evropské unie, operační program Věda a výzkum pro inovace. Příprava projektu byla zahájena v roce 2008, realizační fáze v roce 2012 a po kolaudaci bylo biomedicínské centrum slavnostně otevřeno na podzim roku 2014. Z původních dvou široce koncipovaných výzkumných programů postupně vykrystalizovalo několik klíčových témat. Jsou to infekční nemoci, včetně antibiotické rezistence, onkologická problematika v kombinaci s experimentální onkologií, experimentální neurofyziologie a reprodukční medicína či preklinické modely. Na jejich řešení v současné době pracuje více než 120 výzkumných pracovníků. Publikační aktivita centra vykazuje celou dobu vzestupnou tendenci. V roce 2015, což byl první rok plného provozu našeho biomedicínského centra, bylo publikováno 72 impaktovaných prací, v roce 2021 to bylo 148 impaktovaných prací, z toho více než polovina v prvním kvartilu a 80% nad miliardem oboru. Vědecká excelence rovněž přispívá ke kariérnímu růstu pracovníků centra a fakulty. Za mé první funkční období děkana proběhlo 18 úspěšných jmenovacích řízení na univerzitě. Je to přesně 4,5 roku, co nás předseda akademického senátu, pan docent Skalický, pozval do Modré posluchárny, kde jsem byl inaugurován poprvé děkanem naší fakulty. V mých očích proběhla tato léta rychlostí, že si snad z nich pamatuju pouze jeden, maximálně dva roky. Potlačím-li tuto profesionální amnézii, vyvstanou mi před očima dnes dva úspěchy. Nový model studia, reakreditace jak oboru všeobecného, tak stomatologie. Když jsem přebíral vedení fakulty, ležel přede mnou nerozetnutý úzel rozhodnutí, zda zahájit stavbu kampusu Unimech 2 s hrozbou rozpočtové díry, a tedy s rizikem výstavby nedodělaného torza, nebo z mého pohledu navždy opustit ideu kampusu a univerzitního náměstí. Čekala nás nejistota zahájení stavby, neboť komunikace s Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže nebyla po odvolání kandidátů na zhotovitele jednoduchá a hlavně jednoznačná. Fakultě běžel před očima harmonogram stavby a bylo zřejmé, že moment, kdy již nemá cenu stavbu zahajovat, se blíží. Nejistota finanční, neboť i přes vidinu dotace z evropských fondů při dodržení podmínek jsme měli nejistých pár set milionů investic. Nejistota. Víme vůbec, co chceme? Co nám naštěstí nechybělo, byla vůle, odvaha a přátelé na univerzitě. S těmi jsme se radili, když jsme váhali. Ten, který mě navedl k odvážnému a z pohledu dnešního dne jedinému správnému rozhodnutí, ten, který mi předal část své osobní odvahy a statečnosti, svého optimismu, byl emeritní rektor Tomáš Zima. Jak řekla jeho svatost 14. dalajláma Tenzing Gyamcho, pesimismus vede k neúspěchu. Neměli bychom na to zapomenout a vzít si poučení, že bez osobní statečnosti a rozumné míry rizika nelze dosáhnout kýženého výsledku. Nemá cenu popisovat úskalí, která bylo nutno překonat při jednání s institucemi všech úrovní. Dovolím si zde citovat Tomáše Zimu. Museli jsme si to odpracovat. Zimovo jít do stavby a následná pomoc v hledání finančních zdrojů na všech úrovních odstartovala neskutečný kolotoč přípravných a stavebních činností. Mírná zima umožnila růst stavby rychlostí růstu asijských metropolí. Narazili jsme v průběhu realizace na řadu projektových nejasností, ty se však podařilo ve spolupráci fakulty, dohledu projektanta a zhotovitele překonat, byť pro jednu ze stran občas velmi bolestně. Poděkování patří našemu staronovému zhotoviteli stavby společnosti GEMU, projektantovi VPU Deco a Stone Managementu, zajišťujícímu stavební dohled. Letošní pouštní měsíce jsme pak prožili akcí srovnatelnou se stěhováním národů mezi 3. a 7. stoletím. Naše fakulta
doposud dvící v budovách, které jí věnoval stát brzy po konci druhé světové války, se dala do pohybu. Po 77 letech. Přestěhovali jsme se. Pouhá tři slova, ale neměli bychom zapomínat, co jim předcházelo. Idea starší 15 let a usilovná práce celého kolektivu fakulty a zejména děkanátu. Tím jsme se stali nejmodernější lékařskou fakultou. Naším prvním oceněním byla upřímná slova závisti studentů vyšších ročníků, kterým přišlo líto, že si těchto nových prostor již neužijí. 1.2.2022 zasedla do křesla rektorky dáma, která má nesmrtelnost zaručenu okamžikem volby. První dáma v historii našeho staroslavného učení, paní profesorka Milena Králíčková. To, že tato významná osobnost pochází z naší fakulty, nás naplňuje hrdostí a možná mě určitě i pýchou. Pod jejím vedením dochází k dalšímu posílení vlivu univerzity ve společnosti, probíhá řada univerzitních investičních akcí. My se připojujeme rekonstrukci Šafránkova pavilonu a vizí univerzitního náměstí se sportovní halou, jejíž výstavba by z Lochotína udělala opravdové univerzitní centrum s kompletní vybaveností. Vypořádali jsme se s narůstajícím počtem studentů a vzhledem k situaci ve zdravotnických zařízeních zvažujeme, zda se nezapojíme do výchovy i nelékařských pracovníků ve zdravotnictví. Cílem snažení naší lékařské fakulty je kvalitní v mezinárodní soutěži konkurenceschopný absolvent připravený pro praktickou medicínu. Musí být vybavený chápáním širšího kontextu lékařských disciplín s odpovědností vůči základním lidským hodnotám. Ve studentech nevidí fakulta pouze klienty, ale partnery, kteří pomáhají vytvářet univerzitní prostředí a významně se také podílejí na pedagogické a vědecké činnosti. Nejlépe radí studentům a absolventům při jejich vstupu do praktického života již zmiňovaná jeho svatost 14. Dalai Lama. Říká, naučte se pravidla, abyste je mohli správně porušovat. Vážené dámy, vážení pánové, dnes začíná nová epocha rozvoje lékařské fakulty v Plzni. Dovolte, abych na závěr vzpomenul slova jednoho německého filozofa, metafyzického idealisty a hlasatele pesimismu a jednoho spisovatele, lovce, boxera, vojáka a alkoholika. Arthur Schopenhauer říká, obyčejný člověk přemýšlí, jak by zaplnil čas. Talentovaný člověk se ho snaží využít. A Ernst Hemingway dodává, nejpodivuhodnější na budoucnosti je představa, že naši dobu budou nazývat staré zlaté časy. Milí spolupracovníci, děkuji vám všem kolegyním, kolegům, přednostům ústavů a klinik, kolegiu děkana, spolupracovníkům ve všech odbornostech, pracovníkům děkanátu, paní tajemnici, že jste takový, jací jste, a přispíváte k dobrému jménu fakulty a celé naší univerzity. Vot bonum felix faustum fortunatumque sit. Děkuji panu děkanovi. Jak pan děkan zmínil ve svém projevu, cílem snažení naší fakulty je absolvent, který chápe širší kontext medicíny a vnímá odpovědnost k základním lidským hodnotám. Dovolte nám nyní krátké zamyšlení právě nad těmito aspekty lékařského studia. Jak v knize O duši medika v roce 2011 popsal profesor Josef Koutecký, chirurg a první profesor v oboru onkologie v Československu, pedagog, a po tři roky také prorektor Univerzity Karlovy. Nyní mezi nás přichází člověk,
který, jak již bylo zmíněno, je souputníkem lékařské fakulty v Plzni již od svého narození, aby nám slova profesora Kouteckého přiblížil. Dámy a pánové, vítá mezi námi pana docenta Jaroslava Slípku. Někteří pedagogové si na současné mediky z různých důvodů stěžují, ale moje osobní zkušenost je opačná. Setkávám se většinou s jejich zájmem a pozorností, se zvídavostí a ochotou diskutovat. Shledávám ovšem i některá negativa. Nemohu se zbavit dojmu, že jsou současní studenti v průměru povrchnější. Není se ovšem co divit. Povrchnější, méně kultivovaná je celá naše společnost. Za varující a hodný pozornosti považuji však zejména pokles úrovně všeobecné vzdělanosti současných studentů. Mezi kulturou přírodovědně technickou, která nám zprostředkuje vědění o člověku, a kulturou filozofickou v nejširším slova smyslu, která se zabývá věděním o postavení člověka ve světě a z toho vyplývajícími povinnostmi a hranicemi, zeje hluboká propast. Přitom by se právě v medicíně měly obě kultury spolu setkávat. Medicína je o nemocech, bolestech, o utrpení a zohyzdění, omezujících a vyřazujících handicapech, o úzkosti a strachu, o umírání a smrti. Smyslem jejího úsilí a jejím cílem je všem uvedeným protivenstvím předcházet a pokud vzniknou, likvidovat je, nebo alespoň minimalizovat. Dnešní medicína se přitom stává stále více biotechnologií, čímž výrazně mění svůj odedávný charakter. Společně s touto změnou se změnili i všichni účastníci choulostivých příběhů, které se týkají nemocí, pacienti i lékaři. Pro pacienty už neplatí někdejší pán Bůh dal, pán Bůh vzal. Často se dožadují služeb, které přesahují meze možností, slušností a práva. Lékaři ovšem, úzce specializovaní a vyzbrojení spoustou dokonalých technologií, vyšetřují a léčí spíše nemoci než nemocné. Proto se v dříve nebývalé míře objevují v komentářích o medicíně pojmy etika a morálka. Moderní medicína má k dispozici mnoho způsobů komunikace prostřednictvím všemožných přístrojů, ale společně s jejich nárůstem se vytrácejí přirozené vztahy. V mém pojetí by mělo být přijetí povinnosti posílit ducha nemocného, jeho úzkostí svíranou duši a obavami pronásledované duše jeho blízkých nedílnou součástí medicínské praxe. Pro získání klinické kariéry se vyžaduje jistě oprávněně velký počet vědeckých publikací a bohatý citační ohlas. Vůbec se však nehodnotí vztah k pacientům a k životu vůbec, schopnost naplnit základní smysl a poslání medicíny v její celistvosti. A to je můj závěrečný apel těm, kteří se rozhodovali studovat lékařství. Nedopusťte, aby se z medicíny vytratila spiritualita. Byla by to ztráta nenahraditelná. Děkuji panu docentovi a za nás mediky mohu slíbit, že si apel pana profesora Kouteckého bereme k srdci.
A nyní bych pozvala naše milé hosty, aby symbolickým přestřižením pásky odstartovali provoz nového kampusu. Ráda bych sem dopředu k paní rektorce a panu děkanovi pozvala pana ministra Válka, pana ministra Baxu, pana emeritního rektora Zimu, pane ředitele Šimánka, pana hejtmana Šputáka, pane ředitele Hrdiánka, pane ředitele Kůměvka a pana biskupa Kůměvka. Bys nás pokusili, jestli bych to mohl takhle. Připijeme na stav provozu Univerzitního medicínského centra a na 77 let lékařské profesie.